člověk, jehož oblečení má nějakou hodnotu. To oblečení něco stojí. Boty, šaty, košile. A rozhodně o mně se nedá říct, že bych chodil oblečený jak o táborách. Já vydělávám měsíčně 77 400 korun. Nějaké problémy. A já žiju se slečnou Kováčovou a ta má také peníze a ve dvou se to lépe táhne. Rozdíl mezi 930 a 190 tisíci je 740 tisíc korun. Dámy a pánové, nechci se vás utknout, kdo z vás to má? Dámy a pánové, nechci se vás utknout, kdo z vás to má?